hlavne presadiť, má tam aj Freda. Dalo. Diogo Dalo, diál strelecký pokus a zazvonil ti na to Brashford. Sa zapojí do ofenzívy aj Garnáče, ale tam už bol na kistu. Garnáčo. Onako aj Eiling pálili v podstate len do priestoru, kde bol na. Brashford je momentálne nezastaviteľný. Výborné si ja. Príležitosť Garnáčo. Netrpezlivo a nielen domáci čakajú na porciu nadstaveného času. Pokračuje i dnes večer. Střídá se také na druhé straně, končí Martial. Na plac se přichází mladý Alejandro. Rychlá, ale vedení Bivilance vydrželo zhruba 3 minutky. Garnáčo. I v neděli byl. Praporek zůstává dole, Garnáčo, že od příští sezony bude mít tenhle tým nové, kulaté logo. Ve hře byly tři možnosti a fanoušci si odhlasovali. Tohle logo celkem jednoznačně 77% dostalo. Tohle nové kulaté logo. Teď ale Fernandez se otáčí a pálí. France, vracíme zpátky k tomu, co se děje na trávníku. Garnáčo. Ještě. Bruno Fernandes posílá Manchester do vedení. Ve straně centr po zemi neprošel. Garnáčo. Skvělé převzetí balónu od Garnáča. Takhle Luis už nemá energii. Garnáčo. Na levé straně po straně čáry číhá Garnáčo. Z vítězství dneska v ligovém poháru získali Casemiro, Garnáčo, Malásia, Andes, Garnáčo. Navřený prostor od Kamary. Na rukou hrál Casemiro. Přes 72 tisíc diváků dnes dorazilo na Old Trafford. Podpořit Manchester United.
pierwszy z zawodników na boisku jest David De Gea. Sporo zawdzięcza drużyna Hiszpanowi. Szesnastkę McTominay, Garnacho do lewej nogi, Reed. Zagrywa Fulham. Lisandro Martineza, Garnacho w polu.